Tady máme ukázku jednoho ze způsobů, jak utkat šňůrku na prstech. Takže připravíme si 5 stejně dlouhých vlněných nebo bavlněných přízí. Urovnáme si konce, tak aby byly stejně dlouhé. A k ním si potom připojíme opačné konce. Vytvoříme uzel, aby byl pevný. Takto připravený svazek nití si uvážeme tak, aby při napnutí mohl být pevný na vytkávání. Jako pevný bod můžeme třeba použít svorku, která je pevně přichycena ke stolu. Takto připravenou osnovu pro tkaní si rozdělíme na očka, které si navlečeme na prsty. Například na levou ruku si dáme 2, na pravou 3 očka, protože vlastně jsme měli 5 nití. No a začneme tkát. Takže vždycky na straně, kde jsou 3 očka, tak musíme použít z horního prstu a to očko přendat dolů na protější stranu. 2 očka vytáhneme nahoru nebo přesuneme nahoru a zase z vrchu dolů na protější stranu. Tento postup stále opakujeme. Takže tam, kde máme 2 očka, dáme nahoru, kde jsou 3 očko, posuneme dolů. Při tkaní si často osnovu utahujeme a to vlastně rozvíráním od sebe. Takže podle toho se nám tvoří šňůrka, která je buď víc anebo méně utažená. No a samozřejmě buď silnější nebo tenčí. Při tkaní se nám šňůrka zkracuje, proto už když připravujeme osnovu, musíme myslet na to, aby byly nitě dostatečně dlouhé. Takže postupujeme pořád stejným způsobem, takže vždycky na jedné ruce 2 očka, na druhé ruce 3 očka. Postupně utahujeme osnovu a postup stále opakujeme. Mimo jiné se šňůrky můžou používat na výzdobu krojových součástek, například ke šňůrování soukených nohavic anebo kabátku takzvaných kordulí. Na nohavice se na Uhorsko-Brodsku i Hradišťsku používají šňůrky modré nebo černé a kordulky, buď ženské nebo mužské, bývají také zdobeny šňurováním a šňůrky jsou buď oranžové, červené, modré nebo také černé. Většinou se ale šňůrky kupují, takže není s nima tolik práce. Když vlastně už chceme ukončovat, samozřejmě máme malé očka, tak ty vlastně
prstů jsme si sundali a pokračujeme úplně stejným způsobem, jako kdyby byly očka navlečené na prstech. Proto a vlastně, aby byla šňůrka co nejúhlednější, nebo dopletená, nebo dotkaná až úplně do konce, tak pečlivě očka skládáme. Tak, aby se nám nepřekřížila. Aby vlastně tkaný vzor byl pořád úhledný, stejný. Tak pokud už máme všechny očka dotkané, co nejdál můžeme, tak si připravíme šňůrku a každé očko šňůrkou provlečeme. Opět zase pečlivě, aby se nám nitě nekřížily a hlavně nezapomenout provléknout každé očko, aby se nám šňůrka nepárala. Až provlečeme všechny očka, tak šňůrku uvážeme na uzel a pokud bychom měli připravenou už další šňůrku, takže tady touto ji můžeme napojit k další, anebo třeba sešít jehlou. Šňůrku si taky odstraníme nebo odstřihneme. A tady vidíme, že máme šňůrku dvoustrannou. Je vlastně plochá.